Děkuji, já myslím, že pan Rjapoš již má připravenou prezentaci, takže jedná se o předsedu slovenského paralympijského výboru a bude hovořit o významu práce v životech lidí. Dámy a pánové, omlouvám se, že jsem přijel pozdě, ten provoz v Bratislavě i v Brně byl velice špatný, protože se rekonstruuje dálnice. Dámy a pánové, přeji vám příjemný večer v Brně. Děkuji pořadatelům za to, že mě pozvali a zejména děkuji paní Vašíčkové a panu Vašíčkovi za to, že pracují pro lidi v Čechách a na Slovensku, kteří jsou poutáni na vozík, a také za jejich dlouhodobou spolupráci a přátelství. Má prezentace má zde citát, že ne okolnosti, ale vaše reakce na ně určují váš život. A já mohu říci, že tady k tomuto se budu ještě, na tenhle citát se budu odkazovat. Mnohokrát v životě hledáme různé výmluvy a mnohokrát jsou to okolnosti, vymlouváme se na okolnosti, ale ten můj život a to, co mě potkalo, mě přimělo k uvědomění, že ne ty okolnosti, ale ta reakce na ně rozhoduje o tom, jaký život budeme žít. V prvé řadě bych rád představil sám sebe. Narodil jsem se v krásném městě na středním Slovensku. Slovensko je v srdci Evropy. Od roku 2003 je plným členem Evropské unie a také jsme členy eurozóny. Já jsem se narodil pod Královou Holou, což je vlastně část Slovenska, které vzniká ta slovenská identita, a také podporovalo Slovensko v těžkých časech. Z toho důvodu je velmi důležité, abychom se učili hledat řešení, a my musíme znát velmi dobře to prostředí, z kterého pocházíme. Významnou částí tady tohoto jsou také ty geografické podmínky. Já jsem se narodil v září 1968 a je zajímavé, že tady tohle datum, nebo tady v téhle době bylo propojeno historie Slovenska a České republiky, protože v Československu v roce 1968 došlo k okupaci s sovětskými vojsky a tato okupace trvala více než 20 let. A tady toto ovlivnilo celkově kulturu a vzdělávací potenciál a další věci. V roce 1989 se Československo tady této okupace již zbavilo, když se připojilo k revoluci. V roce 1989, kdy začala novou cestu celé země, a tady tato nová cesta také začala v roce 1993. V té době se tedy rozdělilo Česko a Slovensko a v roce 1993 i já jsem začal se soukromým podnikáním. V roce 68 bydleli mi rodiče blízko fotbalového hřiště, měli jsme tam dům, a moje první kroky v životě vždycky směřovaly tam. A oni se, rodiče, snažili vždycky mě ve sportu podporovat, což bylo velice dobře, protože opravdu sport mi dal mou životní filozofii, z které čerpám. V
rok 1993 byl pro mě velice důležitý z historického hlediska, protože Česká republika a Slovensko se dohodly, že se oddělí. A pro mě osobně to byl rok, kdy jsem v únoru 1993 utrpěl mikrospánek za volantem a autonehoda přede mnou otevřela naprosto neznámé možnosti v tehdejší době. V současné době vím, že to je velice, že vlastně je velice důležité období v mém životě. Vlastně je velice důležité mít 8 hodin spánku, 8 hodin práce, 8 hodin regenerace. Mikrospánek způsobil, v mikrospánku jsem vrazil do stromu a síla toho nárazu měla za následek to, že došlo k přerušení míchy 7. krčního obratle. Měl jsem štěstí, já jsem to napsal také ve své knížce, že jsem byl opravdu, měl jsem obrovské štěstí. Mým cílem není obracet lidi na mou víru, já jim prostě chci ukazovat, jaké mám možnosti a to, co jim mohu dát, můžu jim dát manuál, ale to, co oni udělají, to je potom na nich. Hovořím o realitě, o běžném životě, o mé vlastní zkušenosti. Hovořím o tom, že každý člověk může být šťastný ve svém světě, pokud proto něco udělá. Bohužel Slovensko nemá spinální jednotku do dnešní doby a je opravdu zázrak, že mé zdraví se po nehodě vyvíjelo tímto směrem. Já jsem opravdu měl velkého silného anděla strážného a já bych vám chtěl říct, že bojovat za náš život je velice důležité, za život, za opravdový život, abychom byli šťastní. A pokud se snažíte, váš život se naplní štěstím a tak to prostě je, tomu věřím. Já jsem potom 6 hodin po nehodě jsem prodělal operaci a pak jsem byl převeden do rehabilitačního centra, do jediného na Slovensku, které tam vlastně se mi otevřely dveře do opravdového skutečného života ve všech oblastech v té době. Jsem poprvé zjistil, co znamená takové zranění, co znamená poranění míchy mezi obratlem C5 a C7. Já jsem se nemohl jsem pohybovat rukama, bylo to velice těžké. Pro celou řadu z vás možná to se bude zdát divné, ale v roce 1993 v Bratislavě, když jsem byl operován, tak tehdy vlastně nebyla magnetická rezonance, nebylo tam nic, tam byl jenom rentgen, kterým se vyšetřovalo. Od té doby mám problémy také se třetím krčním obratlem a od toho roku 1993 se pracuji na tom, aby se změnil přístup a aby se změnily podmínky pro osoby, které utrpí takovouto nehodu na Slovensku.
jedna z mých důležitých aktivit, která byla zavedena v tomto roce, je projekt Paralel. Milan Kašňák, můj partner, který také bude mít prezentaci a bude vám povídat o tom, jak ten projekt probíhá. Pokud kdokoliv z vás byste za mnou přišli v roce 1993 do toho Národního rehabilitačního centra v Kováčova a řekli jste mě, ty začneš v roce 1996, půjdeš do Atlanty na paralympijské hry a budeš se účastnit evropského šampionátu v roce 2004, vyhraješ zlatou medaili na olympijských hrách v Aténách. Já bych tehdy na to měl pouze jednu odpověď. Ty se zbláznil, to se nikdy nestane, to není možné. A tohle to je další věc, kterou bych vám chtěl říct, že všechno je v životě je všechno možné. Mám zlaté medaily z paralympijských her, z evropských šampionátů, ale všechno se děje v naší hlavě, v naší mysli. Máme všechny možnosti posouvat hranice až k nemožnému. V každém životě je velice důležité mít nápady, ideje, které jsou hnacím motorem a ženou nás vpřed. A jenom nemyslet, že peníze jsou důležité. Inspirace, motivace je velice důležitá a já bych chtěl hovořit o člověku, který zahajoval paralympijské hry v roce 12 v Londýně, Steve Hawking. Je to paradox, že ten nejmenší pohyb, který můžeme udělat, může mít obrovský dopad na celou společnost. A pro mě to byla velice úžasná, byla to úžasná situace. Já jsem tam tehdy získal dvě zlaté medaile a my jsme také vlastně slavili 25. výročí vzniku paralympijského výboru a Londýn byl opravdu skvěle připraven na tuto historickou událost. Já bych také chtěl hovořit o historii paralympijských her. Pustím vám krátké video. A druhé video vám ukáže, jak pracoval paralympijský výbor tehdy v Londýně a co všechno udělali pro všechny
co udělali pro všechny účastníky. Víc jak 70% mladých lidí se rozhodlo po paralympijských hrách v Londýně, že budou také dělat sporty. Takže se podívejme na další video z Londýna. Já považuji sport za velmi důležitou součást mého života. Já neříkám, že jsem to jenom já, ale sport mi dává velkou kvalitu a filozofie sportu vychází ze dvou pilířů a já teď musím ještě kliknout prezentaci. Je to Kalokagatia a Ekecheira. Kalokagatia znamená harmonický rozvoj osobnosti a společnosti. Ekecheira znamená posvátný mír a toto se teď používá v evropských a paralympijských hrách. Výsledek je tím, že tyto výsledky jsem získal od různých lidí, kteří se zabývali filozofií sportu a zejména Pierre de Coubertin, který rozvinul ty myšlenky starověké antické myšlenky olympijské v roce 1888 napsal nejlepší knihu renesance tělesné výchovy a sportu. Tady tato kniha je definuje, že člověk není pouze tělo a duch, ale je to také tělo, duch a charakter. A charakter není vytvořen duchem, ale pomocí těla. To je přesně to, co antické národy věděly velmi dobře a co my dnes máme problémy vidět, ale my musíme se neustále posunovat dopředu. Většina národních problémů se redukuje na záležitost vzdělávání, a to zejména v demokratických zemích. My bychom měli hledat tajemství růstu a poklesu demokracie na školách a univerzitách. Toto je také citát Pierre de Coubertina. Tady tohle bylo velmi důležité pro olympijské hnutí. Sir Ludwig
Pierre de Coubertin, ten se zasadil o paralympijské hnutí a Sir Ludwig Gutmann je velmi důležitou osobou z hlediska paralympijského hnutí. Tento člověk, který je neurolog, tak pracoval ve Stoke Mandeville a 28. července 1948 začaly první hry s 16 pacienty. Potom zde máme přehled a vývoj paralympijských her. Paralympijské hry dnes jsou velmi profesionální a my potřebujeme, podíváme se na další video. Is professional Paralympic. Takže Slovenský paralympijský výbor od roku 2002 až do dnešní doby hraje důležitou úlohu v motivaci a sociální rehabilitaci nejenom ve sportu, takže bych teď rád uvedl Milana Kašiaka, který pohovoří o projektu tady v této oblasti. Ladies and gentlemen, thank you for the opportunity. Dámy a pánové, děkuji za příležitost, že vám mohu říci několik věcí o sobě a našem novém projektu na Slovensku. Tenhle projekt se jmenuje Paralela a já pohovořím o něm více, když se za chvíli představím. Nebojte se, nebudu vás tady trápit dlouho. Jmenuji se Milan Kašiak a tohle je moje domovské město, rovněž v centrálním Slovensku, tam je město Banská Bystrica. V druhé světové válce se jednalo o místo, kde bylo Slovenské národní povstání a je to město, kde boj o svobodu začal. Já jsem invalidní od dětství, po pádu jsem utrpěl spinální poranění v hrudní části a nějakou dobu jsem strávil v nemocnici na Slovensku, kdy jste měli takovouto nehodu, tak po tom zranění jste potom šli do Národního rehabilitačního centra v Kováčové.
Je to něco jako nemocnice nebo nemocniční zařízení, ale je zaměřeno na rehabilitaci a také na pomoc lidem, aby mohli začít svůj nový život. V Kováčové jsem strávil 6 měsíců. Přijel jsem tam úplně paralyzován a po této době jsem se vrátil na vozíku, ale bylo to pro mě velice těžké, protože tam musíte se učit nové věci a naučit nové věci a doma nejste na takovouto situaci připraveni a není to příliš bezpečné tady doma, tady v tomto zařízení je to mnohem jednodušší. Pak jsem se musel rozhodnout, co udělám se svým životem. Dokončil jsem školu a pak jsem šel na vysokou školu, šel jsem na Univerzitu Matěje Belly v Banské Bystrici. Já jsem studoval historii a filozofii a po ukončení této vysoké školy jsem se rozhodnul rozšířit tady tyto znalosti a jel jsem na univerzitu studovat do Řecka, kde jsem strávil 1 rok a učil jsem se antickou historii, studoval jsem antickou historii a antickou kulturu, protože tyhle věci mě zajímaly už od malička. Pak jsem začal pracovat a pracovní kariéru, učil jsem, potom jsem se staral o počítače, také jsem pracoval jako makléř a v roce 2015 jsem přijal příležitost a stal jsem se součástí, nebo začal jsem pracovat pro tento projekt Paralela. V tomto projektu jsou dva hlavní motivátoři a můžete je vidět zde na tomto obrázku. Tady tito motivátoři jsou zaměstnanci Slovenského paralympijského výboru a naším cílem je, abychom v tom projektu Paralela pomáhali lidem se zdravotním postižením, protože na Slovensku, když se zraníte, tak jdete do toho Národního rehabilitačního centra, řekněme na 2 měsíce, a je to velmi mnohem kratší doba, než to bývalo předtím, takže tam ty výsledky je to horší, než to bývalo předtím. A lidi, kteří nemají čas nebo nemají možnost připravit se na život se zdravotním postižením a je tam obrovská mezera tady v tomto systému na Slovensku. Projekt Paralela je pilotním projektem a my jsme se pokusili najít v té první fázi, jak máme pomoci lidem s handicapem a my jsme vytvořili takový průzkum, nebo jsme uspořádali průzkum a z výsledků tady tohoto průzkumu jsme zjišťujeme způsoby, jak těmto lidem můžeme pomoci. Naše centrála je v Kováčové a je to vlastně motivační centrum paralympijské a my se pokoušíme zde pomoci lidem, kteří jsou pacienty této nemocnice. V dnešní době, v současnosti, my pro ně pořádáme každý den nějaké sportovní činnosti. Jak vidíte, zde jedná se o atletiku nebo boka, lukostřelba, stolní tenis a další a všechny tady tyhle věci s nimi provádíme a pokoušíme se s nimi najít jejich cíl života. Ale sport je jenom jedna věc, kterou děláme pro lidi, také jim poskytujeme určité poradenství, oni vlastně se učí z našich zkušeností, my je poučíme o tom, co můžou očekávat, co mohou dělat a podobně. Protože je velmi důležité a někdy velmi obtížná práce a je velmi důležité pro ty motivátory, aby byli velmi dobří a velmi dobře vzdělaní a
od března do července tento rok v Kováčově právě bude probíhat školení motivátorů. A pro na dalšího půl roku bude vzděláno dalších 40 motivátorů, kteří nám budou pomáhat s naší prací na těch místech, v místech jejich bydliště. A tady tito motivátoři, ti také prošli nebo projdou tady těmito školeními s těmi nejlepšími odborníky na Slovensku. Všichni motivátoři, každý motivátor má nějaký svůj konkrétní úkol a z těch 40 ten dotyčný bude třeba pracovat vždycky s jedním pacientem a bude mít s ním hodně práce, aby provedl určité úpravy, například úpravy jejich domova, bude jim pomáhat začlenit se do společnosti. A tady toto bude v podstatě vycházet z těch individuálních potřeb toho daného pacienta. Takže to bylo v krátkosti několik informací o projektu Paralela. Budete-li mít nějaké dotazy, prosím, ptejte se a pokud ne, tak vám velmi děkuji za pozornost. Já bych potřeboval teď začít mluvit slovensky, protože slovensky mluvím lépe než anglicky, takže je nutno, aby mě překládali.
Děkuji vám za velice zajímavou prezentaci. Já jsem ze Švédska a já nevím, jestli víte, že SCIF má projekt, který je také zaměřený na integraci osob po SCI a chceme vlastně pomáhat lidem začlenit se do života. A já bych chtěla říct, když jste tady hovořili o tom školení těch vašich motivátorů, a já bych ráda věděla něco více. Co specificky to znamená? Na jaké oblasti se zaměřujete při tom školení těch motivátorů? Thank you.
Děkuji, já bych se chtěla také zeptat, dobře, sport. Sport je pro vás velkou motivaci a pomáhá vám, ale já bych se chtěla zeptat, je možné sportovat pouze ve vašem centru, nebo pokud jste skutečně integrovaný, tak se můžete vrátit domů a může ten člověk vlastně sportovat i na té lokální úrovni, protože to je integrace, to znamená integraci. A to je právě to velké na integraci. Bez mikrofonu. Vy říkáte, že mohou odjet domů a máme nějakých 300 klubů. Tyto se specializují na lidi se zdravotním postižením anebo na všechny. Protože když se potom vrátíte a začnete jste vlastně v klubu těch lidí, tak vlastně byste pořád chodili dokola. Já bych se rád zeptal na něco v tomto smyslu. Co děláte, abyste zapojili partnery, kolegy, kamarády a lidi ze stejné rodiny a přátelé, aby pomohli motivovat tady tyhle lidi, aby tyhle činnosti dělali, aby se do nich zapojili, abyste jim zabránili se třeba rozvést, protože my neustále někoho školíme a cvičíme, ale ti lidi prostě nejsou doma. A s tímto souvisí i moje další otázka, a to, jestli by nebylo dobré tady pro financování tady tohoto zapojit i jiné lidi. Já se omlouvám, je nutné mluvit
do mikrofonu, protože na webových stránkách máme online přenos pro Paracentrum Phoenix a také pro Eskiv, takže prosím, používejte ten mikrofon.
Další dotazy, prosím. Pokud nebudou žádné další dotazy, tak se blížíme ke konci prvního pracovního dne a než si společně dáme večeři, tak bychom chtěli připomenout všem, kteří přijeli do Brna poprvé, tak prosím zítra ráno buďte připraveni 20 minut po 8 připraveni v recepci autobus, vás vezme do města, kde bude na vás čekat průvodce. A co se týče ostatních, kteří se zúčastní kongresu, tak program začne v 9 hodin zde v tomto místě, tady v této kongresové místnosti. My máme dnešní večeře, bude zde, před tady touto místností a bude se jednat o švédské stoly. Já bych ráda řekla, vyjádřila svá poděkování, protože pro nás je to takový, chtěla jsem říct malý zázrak, ale je to v podstatě velký zázrak, protože jeden den jedeme autem a potom mikrospánek, mně se jednou tohle také stalo, že jsem utrpěla mikrospánek, ale co jsem chtěla říci, v podstatě, že je to maybe, možná inspirující. Nicméně všechny bych vás velmi ráda přivítala a popřála dobrou chuť k večeři.